Tak pokus čo dvě, už to asi jede. Tak rozjezd štau na A4 směr Kolín. Už to troubí, už to výzdá. To je pěkné, to je pěkné. To je takový chuchvalec. No kluci, co stáli u toho, tak říkali, že prej už je to čistý, že se to na tom příproudu rozjíždí, takže už by to snad mělo jet. Vole, další a další alegorické vozy. No, tady vedle mě s tím manem stojí Němec jak poleno z Turecka, taky takový cukáček trošku. No, ale tady je vidět, že už se to pomalinku rozjíždí. Teda hodně pomalinku. Teda velmi hodně pomalinku. Tak mě tak zajímalo, kde budou kluci hledat vole místo na zaparkování. A vlastně nezajímalo, já už stojím. Do piče, jsem si polil vajca. Ach jo, já jsem taky kokot. Já se fakt hodím jenom... do piče zas. Já se fakt jenom hodím, ty vole. Za ten volant asi. Bože, bože. Dáme cigo.
Já doufám, že mě ten ichtyl turecký vole omrdá kšilbu. Ibrahim, vole. Tady budu vykládat, tady, jak tam stojí tamhle kamion, tak u nich. Já jsem dneska, ale tak nějak spíš zítra. Ten to bude mít taky blbý, vole, jak jde na okno. Já už se potím, jak dveře odchlívá vlastně, jo. Ty kráv. Pičo, 27 stupňů, vole. A to mám otevřený čelo. No bodeď by se mě nepotili vajca, vole. Ach jo. Tyba, tady ten vypadá pěkně. Kurva, až se naučím kryptofašisticky, vole, tak půjdu jezdit tady s tím frýdem. Už to jede, už to jede. Takže pokus číslo 2 už jede 9 minut a stále to nevypadá jak dálnice. Já mě by zajímalo, co tady na tom parkovišti, kde tady stáli všichni, to jo. To jsou takový ti ojebávky podjížděči, ne, to jo. Já mám radost, že stojím a piju pivo. Ty vole, jak mě nedojde paměť, tak už mě dojde baterka, vole. To je normální. A veškerá dokumentace půjde do hajzlu. Ty vole! Tak ne, tak až budu velký, tak budu jezdit s tímhle. Teda nebudu kecat, vole, že tam stejně nikdy nevezmu, vole. Ale to je dost dobrý. Kamaráde. Jo, ale kam se jebe s tím Saralisem?
ty vole. Lítá mi tady takovej hmyz, kde je ta piča, To sluníčko do ty tržky, to je výborný, úplně nevidím vůbec nic toho. No, my tady půlce kopečka máme, jsme to v pohodě. A nahoře už třeba se to rozjíždí, je tam nějaký rychlejší, a tady je nejlepší, že pak se ti to zase vrátí, těch třech prohů se to zpět do dvou, no. Jsem si dal takovou nálepku. Že orální sex v těhotenství ti skurví antikrista. No a jinak prej už to jede, no. Trošku. To je by zajímalo, za jak dlouho mě klekne baterka. Ach jo. Tak už to je, už to bude 15 minut, co to jede, a ono to nejede. Jo, už to stojí úplně, tyhle, to je mazec. Ty vole, mě se tady v tom západním Německu líbí, ty vole. Píča, píču z Havelu, vole, utekl, vole, a tak jsem tam měl údajně dobře, vole. Píča, mě by zajímalo, co dělal, vole, asi nejezdil s autem, vole. A nebo s autem jezdil, ale asi ne s kamionem. Ty vole, svobodný stát, prej, vole.
Teď já jsem tady omezovaný, ty vole. Tak už je to 16 minut, stále to nejede. A já si na to asi zase zapálím, ty vole. Jo, a to podotýkám, že překážka na vozovce už dávno není. Ale ono to prostě nepojede. Za chvilku se to roztahuje na tři pruhy a pak zase na dva. Takže asi ne. Jako tady je to ještě na dlouho. Jo, to se mi líbí, vole. Normální důchodci. Prostě mají důchod. Koupí si takovej domeček na kolečkách, vole, a jezdí si, vole. Český důchodce, vole, vybírá popelnice, vole, aby se ti zmrdí, vole, s Mickey Mousem a spol, vole, měli dobře, vole. Mně se to líbí v tom českým státě, vole. Mě by zajímalo, jestli já se tak budu mít, vole. Celý život dřu jak debil, vole. Jestli si budu moct jako na důchod koupit takový autíčko a budu si jezdit po Evropě. Ano, máte pravdu. Nebudu na to nikdy mít, protože Mickey Mouse a spol to všechno rozkrávají. Takže už se to rozjíždí 20 minut. Ukaž. Tak se to asi bude ještě dlouho rozjíždět. Dlouho.
se zasahilo i půl kopce. No nic, 25 minut, jdu se podívat, kolik mám paměti a za chvilku pokračujeme.